Moje maminka, moje babičky a pradědečkové byli učitelé anebo školu vedli. A mě se všichni ptali, když jsem byla malá, jestli budu také učitelkou. A já jsem říkala, že určitě ne. Ale díky takovému množství učitelské krve v mých žilách jsem nakonec u tohoto zaměstnání skončila a velice brzo jsem i zjistila, že mě baví a že mám pro něj dar. Když jsem já byla malá a chodila jsem do školy, tak škola pro mě nebyla špatná zkušenost, docela mě to tam bavilo, ale něco mi tam chybělo. A to, co mi tam chybělo, bych nazvala radost, hravost. Takže když jsem potom přemýšlela o tom, jak učit, tak jsem se rozhodla, že to chci dělat jinak. Pak se mi narodily vlastní děti a když měla jít prvorozená dcera do školy, tak jsem měla pocit, jako kdybych nesla těžký batoh, jak jsem se postupně smířila s tím, že půjde do té školy, kde s mnoha věcmi nejsem v souladu. Já jsem nechtěla jinou školu jenom pro své děti, ale také jsem chtěla jinak učit své žáky. A v této době, kdy jsem se směřovala s neideální situací, jsem se potkala s dalšími podobně smýšlejícími rodiči a rozhodli jsme se založit školu, která bude podle našich představ a podle toho, co děti skutečně potřebují. Naše komunitní škola v Roztokách běží již třetím rokem a naše děti mají možnost se učit ve smíšené skupině, takže si mohou mladší se naučit od starších, ale někdy se naučí i starší něco od mladších. Zohledňujeme tempo, jakým se potřebují učit a snažíme se, aby zůstali tvořiví a aby je škola bavila. Pro mě je velká radost vidět, že to, co bylo naším snem, se opravdu uskutečnilo a všechny naše děti chodí do školy moc rády. A tou nejkrásnější zpětnou vazbou pro mě je moje vlastní dcera, která hodně často přijde ze školy s větou: "Mami, to byl nejlepší den mýho života."